Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl bude plný trendů. Proč? No protože nám začíná podzim a s tím vždy přichází spoustu novinek a spoustu jiných kousků, zajímavých fines, střihových, no prostě spoustu jiných věcí. Vy víte, že náš úhel pohledu na trendy je takový zvláštní. Nejedeme podle toho dogmaticky, ale vždycky tady ty trendy najdete. Ale co si dneska hlavně povíme, tak je to, jak ty trendy aplikovat na třeba různé postavy, nebo pro koho jsou a pro koho nejsou vhodné. Protože je těch trendů spousta a vy si můžete vybrat úplně svobodně ty, které sedí právě vám. No a kdo nám k tomu pomůže, která značka z trendy vyjela teď aktuálně jako první, je to Monary. A my si tento díl představíme rovnou čtyři hlavní trendy, které budou ovládat podzim a zimu 2021-2022. A jak to vypadá, se podíváme právě teď. Prostě Monary, kolekce, která je za mnou, vybere si téměř každý, protože jak vidíte, tak hlavní barvy kolekce jsou právě tato nádherná bouřková modrá, taková šedomodrá, takže kdo má rád modrou, kdo má rád šedou, tak tady najde obě dvě barvy najednou. No a milovnice černé se konečně dočkali. Musím říct, že tato kolekce je velmi povedená, ať už jsou to kalhoty nebo úžasná bunda, kterou jste viděli právě teď aktuálně na videu. Vyštílená záležitost, neoprenové rukávy, prošev a prostě kousek, který je skutečně k nakousnutí, protože je to bunda, která je
se hodí absolutně ke všemu. A pokud máte ráda takový ten styl sportovnější do toho města, kde ten prošev dá ten charakter té rychlosti, tak tuto velmi doporučuji. Akorát čtěte popisy, volte vždy o číslo větší, než jste zvyklé, právě třeba kvůli poprsím nebo definovaným tvarům vaší postavy, tak aby ta křivka vypadala dobře. Tak je potřeba tentokrát brát trošičku větší, než jste zvyklé. My vám rádi přiměříme třeba prsa, pás, abyste si byli jisté, že ta bunda bude sedět a budete spokojené, když si ten balíček od nás vlastně otevřete. Pojďme na trend číslo 1 a tím jsou definované ramena. Definované ramena, ať už jsou to vycpávky, ať už najdete ty ramena u bund, u sák, u triček, u košilí, tak všude vlastně válcují modní svět už druhý rok. A můžu vám prozradit, že nadcházející sezóny se nesou v tomto trendu a ten trend se bude rozvíjet. To znamená, když vidíme toto v módě, tak je dobré do toho trendu investovat, pokud je samozřejmě váš oblíbený nebo vám sedí. Někdy máte obavu z toho definovat ramena, myslíte si, že je to příliš třeba dámské, ženské. Jak co a jak kdy? Tady se podíváme na košily. Ona to vlastně je džínová košile, ale je myšlená jako vrstvení místo džínové bundy, takže můžete nosit tak i tak, košile nebo bunda, je to dva v jednom. A tady právě vidíte, že když se vlastně denim nařasí ve světlém odstínu, tak to vůbec nemusí jít až do takové romantiky, jako třeba to tričko, které mám na sobě já, s puff rukávkem a vlastně ještě tady nařasením a patentem, tak přeci jenom působí víc dámským dojmem, víc žensky. Takže pro koho je to vhodné? Pro všechny ženy, které chtějí tahat pozornost nahoru. To znamená optimální a hrušky děkují, že se trend vrátil a teď mají tu jedinečnou možnost, typ postavy hruška, to znamená širší boky, tak má jedinečnou možnost si vlastně nakoupit tyto vrchní díly, protože ono v té modě je to vždycky nahoru dolů a potom, když je to zrovna dole ten trend, tak třeba neseženete ani jeden kousek s tímto prvkem. Takže pro hrušky velice vhodná záležitost. Obdélník nebo ženy, které jsou hodně útlé, mají ten pas třeba méně definovaný, tak pomocí vlastně těchto střihů si dokážou vytvořit iluzi nějakých tvarů. Takže třeba super k rozšířeným kalhotům nebo zvonovým kalhotům, jako mám na sobě já. Tím pádem, když já jsem ty provnější, tak se mi tam ty křivky vytvoří sami o sobě. Také výborné. Jablíčka můžou mít tento střih úplně bez problému, ale tady vždycky záleží na spodním dílu, takže taháme klidně pozornost nahoru. Prostě jak vidíte, velice vhodná záležitost pro téměř každého a ty puff rukávy jsou vlastně z různých materiálů, z různých jakoby částí, to znamená buď je to bunda, nebo je to tričko, vždycky to působí, nebo halenka, vždycky to působí trošičku jinak. Takže myslím si, že se vybere téměř každý. Nebojte se to zkoušet, i když jste třeba to nenosili 15 let a teď si říkáte, to není nic pro mě. Nejprve to vyzkoušejte. Změnily se materiály, změnily se barevnosti, změnily se prostě nápady na těch věcech, takže je možné, že teď se v tom budete cítit dobře. A když jsem říkala definované ramena, tak není to jenom puff rukáv, jsou to také vycpávky. Vycpávky, vidíme neoprenové šaty. Za mě dokonalé šaty pro všechny typy postav. Kdo nechce pásek, který je součástí těch šatů, tak tady ty nítěná poutka prostě jednoduše odstřihne a bude mít vlastně šaty rovné, bez nějakých přesahů v pase. Naopak, kdo má postavu přesýpacích hodin nebo tvarovanou, tak vlastně si ten opasek naopak nechává. Jsou tady takové velmi, velmi subtilní vycpávky, které jdou víc jakoby do křidílek. To je teď aktuálně to top, co si můžete dopřát. A pro koho je neopren v černé vhodný? Pro všechny ženy, které mají rádi dravost, mají tam trošičku toho sex appealu, chtějí být jiné. A k jakým botám vlastně v podstatě se dají nosit, tak to se podíváme právě teď v malinkém videu. We'll be right back.
Další trend, který jsme si představili, jsou zvonové kalhoty. Já se tady zastavím a povíme si něco o kalhotech obecně. Kalhoty jako takové jsou v módě, jsou absolutně v módě a já vás potěším. Jakýkoliv, téměř jakýkoliv střih si vyberete, tak je to ten správný. Jenom musí být ten správný pro vás. Dneska se zaměříme především na zvonové kalhoty. A teď všichni se tak jako omývají a říkají si, ježiš, už zase zvonáče, to jsme nosili kdysi, nebo jsme to ještě nenosili, ale nelíbí se nám to. Víte co, ty zvony jsou velmi jemné. Ta noha je rovná až ke koleni, tak jako by hodně obtáhla a pak mírně do zvonečku, jenom ta nohavice tak hlede úplně mírně. Takže není to nic ala 70. léta a ty široké zvony, ne. Vrací se to ve velmi lehké podobě. No a komu doporučit zvonové kalhoty? Takové zaběhané kliše je, že sluší typům postavy hruška. Není to úplně pravda, obzvlášť ne tady tyto, které mají vlastně takové sexy zapínání vepředu a ještě kapsičky. Tady tyto typy kalhot sluší především rovnějším typům postav, ne až tak s větším zadečkem nebo s definovaným zadečkem. Spíše skutečně chlapecká rovnější postava těm dodá vlastně tu křivku. Takže, jak jsem říkala, k těm pufrukávům potom volte zvonové kalhoty a vlastně vytvoří vám to nádhernou ženskou siluetu. Všechny ženy, které nemají široké boky, všechny ženy, které mají spíše ty subtilnější partie toho zadečku, tak tady jásají, protože vám to zrovna bude slušet. Vy si ten trend užijte naplno. Kalhoty, jak jsem říkala, se nosí samozřejmě dále slimfitové. Komu sluší nejvíc a pro koho jsou nejvhodnější? Určitě jsou to typy postav jablíčko, protože my víme, že jablíčko má hubené nožky, takže vlastně ženám, kterým se hromadí tuk v partii pasu a vlastně srovnává se pas s boky, tak vždycky budou slušet hodně slimové kalhoty, úzké kalhoty. A je to právě proto, protože nejkrásnější část u nich jsou právě nohy a ruce, a tam my potřebujeme tu pozornost přetáhnout. Tady vidíme kalhoty, které mají hodně zdobení kolem pasu, takže u jablíček tuto partii zakrýváme, aby jsme zbytečně neupozorňovali právě na ty kamínky. A u třeba přesýpacích hodin nebo obdélníku právě odkrýváme a můžeme nosit různé zkrácené topy, zkrácené záležitosti. O zkrácených topech a tak dále si povíme v nějakém jiném díle, ale samozřejmě patří to mezi hlavní trendy také. Takže slimové kalhoty, úzké kalhoty nám zůstávají v módě, ale jdou takzvaně na druhou kolej právě oproti zvonovým kalhotům anebo širokým kalhotům anebo takovým speciálním kalhotům, které mají pohodlí tepláčku, ale vlastně vzezření klasiky. Dá se říct úplná klasika. U Monary vždycky najdete takové vychytávky, jako třeba zip v kapse, takže takové to, že vám odstávají kapsy na bocích, tak tady řešit nemusíme, prostě zapneme zip. Nádherné zdobení, lampas a takový jemňonký řetízek. No a teď vám ukážu ten fígl číslo 1, který je úplně neskutečný u těch kalhot. A to je guma v zadní partii. Proč tam je jasné, kvůli pohodlí. Řídíte dlouho v autě, sedíte u počítače 8 hodin, máte sedavé zaměstnání a potřebujete pohodlné kalhoty, tak jsou to právě tady tyto. Když si sednete, tak ta guma se natáhne a prostě je to pohodlíčko. I když je to pevný materiál, vlastně definovaný. No a máme tady vzor, který sami víte, že černobílá nesmrtelná, no a kostka to tady bude ještě hodně dlouho. Když už jsem té kostky, tak vám ukážu ještě další kostku. Ta je teda zvětšená, jak vidíme, taková hodně naddimenzovaná. Černá, bílá, klasika. Ale co je na tom svetru jako to top, tak určitě to, že je oboustranný. Já věřím, že se nám podaří ve videu to natočit, ale já vám to radši ještě ukážu, protože já miluji tyhle ty věci dva v jednom. Takže jenom přetočíte a máte vlastně tu světlejší verzi. Takto. Takže tohle bylo vyčerpávající, co se týká kalhot a vlastně vzoru, kde patří kostička. No a pojďme se podívat na ještě další trend a ten je teda hot top.
že u nás na prodejně La Gabriela, co jsme otevření, vždycky máme na podzim zima kůži, respektive teď doplním koženku, nebo ekokůži, doplňte si, jak chcete. Je pratelná, je to vyroženě funkční záležitost, ta kůže nás bude provázet celý podzim a zimu, takže se o ní budeme bavit hodně. Budeme se bavit, jak ji stylovat, jak se jí nebát, jak ji změkčit, nebo naopak dát tam víc takové té drzosti. Budeme s ní hodně pracovat, protože u skoro téměř každé značky vyjeli buď koženkové šaty, nebo různé kabátky, sukně, no prostě si ji užijeme úplně naplno. Tady máme sukni od Monary, která je pasová, je úplně překrásná a můžete ji ladit už teď vlastně za chviličku takhle s tričkama, anebo potom později s kožíškama a s krátkýma bundama, třeba v metalickém tónu, což už poodkrývám další a další trendy, které nás čekají. Ale kůže prostě je jednou z hlavních linek, které se vlastně povinou tím podzimem a zimou. No a jaká je ještě další linka, která se bude opakovat, a teď jsem před chvilkou už tak jako otočila list, a jsou to metalické efekty a třpetivé efekty. Nakoupil loni, předloni metalické bundy, metalické kůže, metalické efekty, les, klak, prostě všechno toto, tak si tak může jenom říkat, jak je šikovný a moudrý, protože vůbec tenhle trend prostě nekončí. Naopak se bude rozvíjet a transformovat. Takže ženy, které si u nás koupily před 2 lety třeba metalickou bundu, tak teď palec nahoru, protože vlastně vy teď aktuálně to budete mít úplně dolazené a bude se to takhle krásně kombinovat s tím, co přichází. Vy sami vidíte, že u Monary je sem tam kamínek, někdy i hodně kamínku, a ta metalika tam prostě dodává trošičku luxusu, odlesku, něčeho jinak. A vy víte, že u Monary je to časté, ať už teda u džínu nebo prvky u mikin, kde buď máme lesklý nápis, nebo máme vykamínkování. Takže ty odlesky tam prostě jsou. Já znovu vezmu takhle tu košili, protože tam má teda nádherné zdobení, ty kuličky a vlastně ještě nalepené kamínky. Patří to mezi hlavní trendy a teď se určitě ptáte, který kov jakoby bude ten hlavní. A tam vám neodpovím, protože neexistuje žádný kov, který by dominoval. Ony ty kovy jsou ať už měď, ať už zlato, ať už stříbro, odlesky laku, kde tady máme vlastně i nové boty, takže určitě se podívejte u nás na stránky na www.lagabriela.cz. Máme novinky v podobě bot a tady lak, lakovaná červená bota, která je teda mimořádně nádherná. Komu sluší tento typ podrážky, kdo má rád pohodlíčko a má rád trošičku výraznější botu, třeba právě v kontrastu s černou, tak vřele doporučuji, protože my jsme s kolegyňkama zkoušeli a jsme z nich úplně nadšené, jak jsou pohodlné. Kdo si netroufne na lesk, tak tady máme takovou sestřičku, trošičku vyšší záležitost. Tyhle boty určitě uvidíte v nejednom díle, protože my je budeme kombinovat s romantikou, s romantickými květovanými šaty a budeme se s tím hodně hrát a ukazovat, že ta móda je skutečně hra. Takže tady broušená kůže a vlastně nádherná ozdoba, opět moderní trendy, podrážka. A samozřejmě pro ženy, které neholdují až tak trendům nebo nezvládají tyto typy podrážek, tak máme i takovou nádhernou klasiku s krásné usně. Kdybyste je mohli držet ty boty, tak úplně cítíte tu krásu.
U Hispanitas je vždy spousta detailů, takže třeba vyfrézovaný podpatek takhle ze zadní části. Oni si s tím vyloženě hrajou, mazlí, je to bota, která má sílu, ale zároveň je tam ta elegance. Takže kdo má rád klasiku, vřele doporučuji Trendy špička. Vidíte, že jdou víc do čtverečku nebo do kulata tuto kolekci, ale špičky, špičaté stále zůstávají. Není to nic, co byste měli jako teď jako schovat z těch skříní a nenosit. Dá se říct, že se to tak prolíná všechno teďka a je to o vaší i noze. Protože já si myslím, že u body je velmi důležité, aby ta noha byla v komfortu. Někdo má tu nohu spíš definovanou na špičatější boty, někdo na kulačí, takže asi sami už víte, jak a co. Já vám v tuto chvíli poděkuji za všechny krásné e-maily, protože tento týden jich přišlo skutečně hodně. Děkujete za to, jak balíme, za to, jak nám voní zásilky, tak to děkuju, protože já si na tom dávám záležet, aby když otevřete ten balíček, aby to pro vás byl zážitek, když nemůžete přijet k nám a zažít třeba to, co se děje tady na prodejně. A přeju vám krásný nadcházející víkend. No a jako poslední věc, já bych řekla, že jeden z největších trendů, který nám teďka přichází, tak je hlavně to, aby jsme se měli rádi. Takže mějte se rádi v jakémkoliv trendu a pak to všechno bude úplně top. A hlavně ten trend na vás bude vypadat perfektně, když s váma bude souznit. Takže zkuste o tom popřemýšlet a příští díl se uvidíme příští čtvrtek na YouTube La Gabriela v 18.00. A teď aktuálně www.lagabriela.cz.